Boris Polevoj, příběh opravdového člověka. Část čtvrtá, kapitola čtrnáctá. Při pádu po nezdařeném pokusu vstát, ztratil Alexej na okamžik vědomí, ale týž pocit blízkého nebezpečí ho přivedl k sobě. Nebylo pochyby. V houští se skrývali lidé, pozorovali ho, a o něčem se spolu domlouvali. Obšel se o ruce, zvedl ze sněhu pistoli, držel ji nenápadně při zemi a číhal. Nebezpečí mu vrátilo vědomí. Mysl bystře pracovala. Kdo to asi je? Snad drvaři, které se Němci honí na kácení stromů? Nebo snad rusové z obklíčeného kraje, kteří právě tak jako on putují z německých týlů přes linii fronty ke svým? A nebo snad někdo ze zdejších vesničanů? Vždyť přece slyšel, jak kdo si zřetelně pronesl člověk. Pistole se mu třásla v ruce. Zřevěnělé od namáhavého plazení. Alexej byl však odhodlán bojovat a dobře využít posledních tří nábojů. V té chvíli se ozval houští vzrušený dětský hlas. Hej, ty, co si zač? Dajč? Frštejn? Tato podivná slova vzbudila opět v Alexeji ostražitost. Ale teď věděl, že na něho volá Rus a že to je hlas dítěte. Co tu děláš? Otázal se druhý dětský hlas. A co vy jste zač? Odpověděl Alexej a umlkl překvapeněj tím, jak slabě a tiše zní jeho slova. Pouští vyvolala jeho otázka zmatek. Dlouho si tam šeptali s tak živými pohyby, až se sosnové větévky třásly. Ty nám nevěš, bulíka, na nos, nám nic nenapovídáš. Já čuju Němce na pět vers, ty si dajč. A co jste vy? Co je ti do toho, nefrštéju? Já jsem Rus. Lžeš, ať ti jazyk schromne, lžeš, si fric. Jsem Rus. Rus, letec. Němci mě se střelili. Alexej zanechal teď veškeré opatrnosti. Přesvědčil se, že jsou houští rusové, sovětští lidé. Nevěřím mu. Není divu, válka učí opatrnosti. Poprvé za celou cestu pocítil, že se slábil tak, že nemůže už hnout ani rukou, ani nohou, že se nemůže hýbat ani bránit. Slzy mu tekly po zčernalých, vpadlých lících koukni. Pláče, ozval se Zouští. Hej, proč pak pláčeš? Ale vždyť jsem Rus. Rus, náš, letec. A z kterého letiště? A kdo pak jste vy? Potom ti nic není, ty odpovídej. Z Mončalovského. Pomozte mi přece, vylezte už k čertu. pouští si šeptali nyní hlasitěji. Alexej teď zřetelně slyšel věty Říká, že z Mončalovského. Hm, možná, že je to pravda. Hele, a pláče. Hej, ty tam, zahoď tu pistoli, křikli na něho. Zahoď povídám, nebo nevylezem a utečeme. Alexej odhodil pistoli. Křoví se rozhrnulo a dva chlapci s nataženými krky, jako zvědavé síkorky, připraveni vzít každé chvíle do zaječích, bázivě se k němu blížili, dříce se s opatrnosti za ruce, starší v ocelé bábině kacabajce přepásané provazem, na hlavě německou vojenskou čapku, hubeňoučký, modrooký, s rusými vlasy jako koudel, držel v ruce sekeru. Zřejmě odhodlán, bude-li třeba, že ji použije. Za zády se mu schovával menší zrzounek s obličeným obličejem kropenatým odpych. Vykukoval nesměle velkýma očima plnýma neskrotné zjedavosti, a šeptal. Pláče, opravdu pláče. A jak je hubený, kost a kůže. Starší, sekiru stále ještě v ruce, přistoupil k Alexeji, obrovskou tátovou válenkou odkopl kousek dál pistoli, ležící na sněhu a zeptal se, říkáš, že jsi letec? A kde máš dokumenty, ukáž. Kdo je teď tady? Naši nebo Němci? Šeptem se otázal Alexej, a mimovolně se usmál. Co pak já vím, les je tady, mě nikdo nepodává hlášení, diplomaticky odpověděl starší. Alexej musil do kapsy pro osobní průkaz. Rudá důstojnická knížka s hvězdičkou působila na děti kouzelným dojmem. Jako se k ním naraz vrátilo dětství ztracené za okupace, tím, že se před nimi objevil jejich ruský letec, voják rodné rudé armády. Oba vyhrkli najednou. Naši, naši tu jsou, už třetí den naši. Stejčinku, a proč jsi tak hubený? A naši tady bác do nich a natírají jim to a mydlí je, že nevědí, či jsou panečku, to byla bitva. A pobytých jejich jich za hrůzou si kolik. Ti pelášili. Každý scháněl, na čem by mazal. Jeden si přivázal k oji necičky a uhání si to v neckách. A vedle jdou dva ranění, drží se koně za ocas a třetí se natřáslá v sedle jako nějaký von Baron. A kde pak tě se střelili z Když se chlapci vypovídali, měli se k činu. K osadě bylo odmítiny podle jejich odhadu asi pět kilometrů, alexej už byl úplně vysílen. Nemohl se ani obrátit, aby ulehl pohodlněji na záda. Sánky, s nimiž přijeli děti pro kůru a odřezky na německou paseku, jak se říkalo, byly příliš malé a chlapci by ani neuvezli dospělého člověka po hlubokém, neuježděném sněhu. Starší Serjoška nařídil mladšímu Feďkovi, aby běžel, co mu stačí dech do vsi a přivolal lidi. Sám zůstal u Lexie u, na, na stráži. Což kdyby přišli Němci, vysvětloval. Prohuby duše mu však nedůvěřoval a myslel si, kdo ví, Fritz je chytrý, bude dělat, že umírá a oklamete i legitimaci možná někde sebral. Ale postupně se jeho obavy rozptýlily a och se rozpovídal. Alexej dřímal s pootevřenýma očima na teplém, kyprém chvojí. Poslouchal, ale nevnímal chlapcovo vyprávění klidným polospánkem, jenž pojednou spoutal jeho tělo, vnikla do vědomí pouze jednotlivá, nesouvislá slova. Alexej si neuvědomoval jejich smysl. Jen se ve snu laskal se zvuky rodné řeči. Teprve později se dozvěděl o hrozném osudu obyvatel vesničky Plavní. Němci přišli do těchto lesních a jezernatých krajů již v říjnu, když na břízách svítilo žluté listí, a osiky jako by celé planuly neklidným rudým ohněm. V plavních ani v blízkém okolí se nebojovalo. Asi 30 kilometrů na západ porazili Němci rudoarmějskou jednotku, která zůstala v opevněních na rychlo vybudované obrané čáry. Německé kolony se silným tankovým předvojem v čele prošly kolem plavní, ukrytých ústraní od cest u lesního jezera a hnali se na východ mířili k velkému železničnímu úzdu Bologoje, jehož dobytím měla být rozdělena západní a severozápadní fronta. Po celé léto a podzim budovali obyvatelé Kalininské oblasti na vzdálených přístupech k městu v mokrajích bažinách obrané linie. Byli to lidé venkovští, i z měst, starci, ženy i mládež nejrůznějšího věku a nejrozmanitějších povolání, kteří tu obětavě pracovali dnem i nocí, v dešti i v žáru, trýznění komáry a sužování nezdravým vlhkem močálů, nedostatkem pitné vody a zimnicemi. Opevnění se táhla na 100 kilometrů z jihu na sever, přes lesy, močály, pobřezích jezer, řek a potoků. Mnoho trýzně znelidé zakusili ale jejich nábaha nebyla marná. Němci schodu prolomili několik obraných pásem, ale na jedné z posledních liní se museli zastavit. Pohyblivý boj se změnil v boj poziční. K městu Bologoje se Němci nedostali. Byli nuceni přenést těžiško svého úderu jižněji a zde přešli do obrany. Vesíčené splavní zvyklí doplňovat nevalnou úrodu svých písčitých polích bohatým rybolovem v lesních jezerech, se už těšili, že je válka šťastně minula. Přejmenovali předsedu kolchozu, jak si to fašisté přáli, na starostu a žili dále v artělu. Doufají se, že Němci nebudou věčně deptat sovětskou zemi a že se jim v ústraní zastrčených plavních Podaří přečkat zlé časy. Ale po Němcích v uniformách barvy baheního Žavince, kteří teď seděli v předních liniích, přijeli v autech Němci v černém, s umrčí hlavou a s kříženými hnáty na Čepicích. Plavinským bylo nařízeno, aby dodali během 24 hodin 15 dobrovolníků na práci do Německa. Nestale, nestaneli se tak? Stíne celou vesnici přísný trest rozli Němci. Dobrovolníci nechce dostaví do krajního domu, kde byl sklad rybářského artělu a obecní úřad. Každý, ať vezme sebou prádlo na výměnu, žíci a vidličku a nůž a jídlo na deset dní. Ve stanovený den nepřišel nikdo. Ostatně Němci v černých uniformách po svých zkušenostech z Rusy na to ani příliš nespoléhali. Před obecním úřadem zastřelili na výstrahu předsedu Kolchozu, vlastně podle nich starostu, a starou učitelku mateřské školky Veroniku Grigorievnu, dva Kolchozní skupináře a deset rolníků, jakým náhodou padli do ruky. Mrtvé nedovolili pochovat a vyhlásili, že se tak stane se všemi ve vsi, Nedostavili se do 24 hodin pracovníci dobrovolně na určené místo. Opět nepřišel nikdo. A ráno, když Němci ze Zonder komanda SS šli po byla všecka stavení pustá. Nikde nebylo živé duše, nikde človíčka. V noci opustili vesničané své chaty a pole, všecko, co si poléta nahospodařili, téměř všechen dobytek, a v husté noční mlze, obvyklé v tomto kraji, beze stopy zmizeli. Celá ves do jednoho odešla do lesů na osmnáct verst daleko na starou paseku. Vykopali zemlianky, muži odešli k partizánům a ženy s dětmi živořili v lese a čekali toužebně na jaro. Odvojnou vesnici spálilo komando na popel jako většinu vesnic a obcí v tomto kraji, který Němci nazývali mrtvým pásmem. Táta byl předsedou kolchozu, oni mu ale říkali starosta, vypravoval Serionka, a jeho slova dolétala Aleksejovi do mě do vědomí jako z velké dálky. A tak ho zabili a staršího bratra také zabili. Byl invalidá, neměl ruku, přišel o ní v zeřadce. Dohromady zabili 16 lidí. Sám jsem to viděl. Všechny nás sehnali, abychom se na to dívali. A táta pořád křičel, pořád je proklínal. Odsplatí vám to za nás, vy psí plemeno, sliboval jim. Krvavými slzami budete plakat. Podivný pocit, zakoušel letec, když naslouchal vyprávění malého plavovlasého človíčka s velkýma smutnýma unavenýma očima. Jakoby plul v těžké hutné mlze nepřekonatelná únava poutala pevně celé jeho tělo, zmožené nad lidským úsilím. Nemohl hnout ani prstem a nedovedl si představit, jak se mohl ještě před dvěma hodinami vůbec pohybovat. A jak? Bydlíte v lese? Sotva se ozázal Alexej chlapce a s námahou se přiměl, aby se probral z římot já naslouchal. No ano, v lese, kde bychom bydlili? Jsme teď tři, já, s Veďkou a máma. Měli jsme sestřičku Nůžku, ale ta v zimě umřela. Napřed celá otekla a pak umřela. A chlapeček taky umřel. A tak jsme zůstali jenom tři. Co myslíš? Že už se Němci nevrátí. Náš děda, mámin otec, je u nás teď předsedou, říká, nevrátí se, mrtvého z hrobu netahají. Ale máma se pořád bojí, chce pořád pryč. Říká, co kdyby se přes jenom vrátili. Ale děda s Feťkou už jsou tady. Na okraji lesa stál zezavý Feďka a prstem ukazoval na Alexeje vysokému, nahrbenému starci v roztráveném kabátě z domácí houně, obarvené cibulí, který si převázal provázkem a s vysokou německou důstojnickou čapkou na hlavě. Stařík, děda Michajela, mu říkali chlapci. Měl dobráckou tvář s čistýma, jasnýma, dětskýma očima a úplně stříbnou bratkou, která mu splývala v měkkých prořídlých pramencích. Zabalil Alexeje do starého ovčího kožichu pošitého pestrými záplatami. Bez námahy zvedala a lehké tělo a stále hovořil s prostoduchým podivem. Aby nás pánbu netrestal, jak ten člověk vypadá. Kost a kůže, lot masa na něm není. Co to jenom ta válka s lidí udělala? Ach jo, ach jo. Opatrně, jako novorozeně, položil Aleksej na sánky, přivázal ho opratí, chvilku přemítal, pak slékl kabát, svinul jej a podložil Alexeji pod hlavu. Potom se zapsál do malinkého chomoutu ušitého z podal každému chlapci po obrati a řekl, tak jedem, tedy s pánem bohem. Všichni tři vykročili a vlekli sánky po tajícím sněhu, který se lepil na sanice, vrzal jako bramborový škrob a sesedal se pod noha. Děna Michaila se ohlédl, usmá se na Alexeje z houští svých stříbrných vousů, kývl na něho čtverácky a houkl veselým mladickým lasem. Tak jo, trojka, do kroku, do kroku. Kapitola 15. Následující dva, tři dny zůstali Alexej zaháleny hustou, horkou mlhou. Skrze níž rozeznával jen nejasně a přízračně, co se kolem něho děje. Skutečnost se mu mísila s horečnatými sny a teprve po dlouhé době si dovedl vybavit skutečné události v náležitém sledu. Prchlá vesnice žila ve věkovitém borovém lese. Zemlánky, pokryté svrchu schojí a zasypané ještě nerostáným sněhem, sotva bys na první pohled rozeznal od okolí. Koust ohnišť, jako by se valil přímo ze země. Když se tu objevil Alexej, bylo zde ticho a vlhko. Kouš se plazil po mechu a obaloval větve stromů, takže se zdálo, že všechno kolem tone v dýmu uhasí lesního požáru. Jakmile uslyšeli obyvatelé zemlianek, byli to většinou ženy s dětmi a několik staříků, že Micháela veze z lesa sovětského letce, který spadl odněkud z nebe a podle Feďkova vyprávění byl už jenom kost a kůže, vyhrnuli se všichni ven, aby ho přivítali. Když se sánky tažené lidskou trojkou objevili mezi kmeny Borovic, ženy se zhlukly kolem nich a se mlaskavými záhlavky drobotinu, která se jim pletla pod nohama, doprovázely je hustým zástupem zahlasitého pláče, vzdychání a nářku. Byly otráné a zdály se všechny stejně staré. Černý dým zemljanek, v nich se topilo bez komínů, lpěl jim vytrvale na lících. Pouze za zablesknutí očí v ukopřených tvářích nebo úsměch odhalující bělost zubů odlišoval mladou ženu od Ženské, ženské, ach jo, tyhle ženské. Co jste se sem takhle seběhli, nač? Co pak je to nějaký teátr, nějaká podívaná, vrčel Michaila a opíral se zdatně do, do chomoutku. A nemotejte se mu tu pod nohama jako s odbušením vrtorové ovce. Alexej zaslechl zloučku. Podívej se. Opravdu kost a kůže ani se nejíbá. Není už nakonec po něm. Neví o sobě. Co pak se mu asi stalo panenko Maria? Ten je vychrtlý. Potom vlna údivu opadla. Neznámý, ale zřejmě hrozný osud tohoto letce je ohromil. A zatímco saně klouzali po okraji lesa a blížili se pomalu k podzemní vesnici, rozpoutal se spor, u koho má Alexej zůstat. U nás zemljance máme sucho, píseček na zemi a toho vzduchu a píckou panečku, vykládala drobná ženuška s boubracími lícemi a bystýma očima, v nich svítilo bělmo jako u mladého černocha. Pějcku! Ale kolik vás tam je? Samým smradem se zalkneš. Dej ho ke mně, Michajlo. Mám tři syny na vojně. Zůstalo mi krapet mouky na pečmu placky. Ne, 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 ke mně odej. Místa máme dost. Jsme jenom dvě. Placky mu můžeš přinést. Je mu to stejně jedno, kde je bude jíst. My s Křuchou ho obsloužíme. Máme ještě zmrzlého cejnka a návlečku sušených zíbků. Uvařím mu uchu a houbovou polévku. Kde pak uchu? Vždyť stojí jednou nohou v hrobě. Ke mně ho do dědo Kráva nám dojí, máme mléko. Ale Michajla rozhodným krokem zamířil se saněmi ke své zemljance uprostřed podzemní vesnice. Alexej vzpomíná. Leží v malinké, temné podzemní díře. Smo loučka na štěně čadí, poprskává a roní jiskry. V matvém světle je vidět na kůlu zaraženém do země stůl zbytý z bedny od německých min, kolem špálky místo stolic a nad stolem skloněnou štíhlou ženu v babských šatech v černém šátku. To je Varvara, mladší snacha dědy Michaily. A teď vidí také dědovou hlavu s šedivými, řídkými kučerami. Alexej leží na průhovaném slamníku z domácího plátna napěchovaného slámou. Přikryt je zase o ním ovčím kožichem s různobarevnými záplatami. Kožich vydává příjemně nakyslý, tak známý zápach lidského obydlí. Třeba, že Alexe je bolí celé tělo jako potlučené a nohy pálí, jako by měl chodit leh eh, na drožamené cíly. Je příjemné ležet takto v teple a klidu a vědět, že mu nikdo neublíží že se nemusí pohybovat, ani myslit, ani být stále ve střehu. Dým z kamínek postavených v koutě na zemi táhne se v šedavých plynoucích vrstvách a Alexej se zdá, že nejen dým, ale i stůl a stříbrná hlava dědy Michaily, který neustále něco kutí, i štíhlá postava Vardina, vše se míhá, pohybuje, protahuje a rozplývá. Alexej zavírá oči. Otevře je probuzen proudem studeného vzduchu, jen se nahrnul dovnitř dveřmi obytými kusem pitloviny s černým německým orlem. U stolu stojí nějaká žena. Klade na stůl uzílek a ještě na něm drží ruku, jako by se rozmýšlela. nemá -li jej vzít zpátky? Povzdechne si a říká varvaře, trochu krupičky jsem mu přinesla Schovávala se mi, jak začala válka pro Kostěnku. Teď už můj Kostěnka nic nepotřebuje. Uvažte kašičku vašemu nosležníkovi. Dětská kaše tamu přijde zrovna vod. Obrátila se, tiše odchází a zanechává po sobě oblak smutku. Pak přicházejí další. Jeden přináší zmrzlého cejnka, druhý placičky upečené na rozžavených kamenech, po celé zemliance se od nich šíří nakyslá teplá vůně chleba. Přichází serioňka s feckou. Se selskou obřadností smeká serioňka ve dveřích a řekne Pozdrav vás tu pán Bůh a položí na stůl dvě kostky cukru, na něž se přilíplí tropty machorky a pilinky otrop. To posílá naše máma. Cukru je zdravý, udělá vám dobře, praví a důležitě vykládá dědovi. Byli jsme zase na spáleništi. Vykopali jsme tam železňák, dvě motičky, ani moc neohořili. A sekirku bez topůrka. Přinesli jsme to domů, bude nám to dobré. Feďka, schovaný za pratrovými zády, pokukuje chtivě po bílých kostkách cukru a hlasitě polikáslin. Teprve mnohem později, když o tom všem přemýšlel, dovedl Alexej ocenit tyto dárky, které mu přinášeli ve vsi, kde oné zimy pobřelo na třetinu lidí hladem a kde nebylo rodiny, jež by nebyla pochovala jednoho nebo dva nebo štíky. Ach, ženské, ženské, není nad vás. Poslouchej, ale ještě, co ti povím. Naše ruská máma nemá v sobě ve světě rovné. Promluví k srdci a dá ti poslední. Hlavu za tebe dá ta naše ruská máma. No, že je to tak, hovoří děda Michaila, když přijímal všechny ty dary pro Alexeje a znovu se chopil nějaké své věčné roboty. Buď zpravoval postroje, nebo zašíval chomout, či záplatoval děravé válenky. A v práci, milý zlatý, ženská taky nezůstane za námi toto, toto. A než se otočíš, strčí tě do kapsy. Jenom ten jazyk. Ten jazyk, kdyby neměli tak nabroušený. Co jsem se už s nimi nasoužil, s těmi set sakramenskými ženskými. Někdy dočista nevím, kde mi z nich hlava stojí. Když umřela Anisia, jako nebožka moje žena, já hříšný člověk jsem si pomyslel, chvála pánu bohu, teď aspoň budu mít trochu pokoje. Ale co ti mám povídat? Pán Bůh mě za to potrestal. Naši mužici, co tu zůstali, jako ti, co je neodvedli do armády, dali se všichni k partizánům, hned jak přišli Němci. A já jsem tu zůstal za své velké hříchy babím generálem sám mezi ženskými, jako beran v ovším stádu. Ach jo, Mám já to soužení. Alexej uviděl zde v lesní osadě mnohé věci, kterým se hluboce podivil. Němci sebrali plavinským stavení, majetek, hospodářské nářadí, dobytek i nejpotřebnější věci a nejnutnější oblecení. Všecko, co bylo pořízeno prací celých pokolení. Teď žili ti vesničtí lidé v lese. V neustálém strachu před Němci. Strádali, hladověli, umírali. Ale kolchos, který se jim jen tak tak podařilo v 30. roce po půročních sporech a hádkách zorganizovat, ten se nerozpadl. Naopak, veliké strázně války lidi k sobě ještě více připoutali. I ty zemlianky kopali společně a usadili se v nich ne po staru, jak komu napadne, ale po skupinkách. Předsedou se stal po svém popraveném zeti děda Michaila. Svatě zachovával v lese kolchozní zvyklosti. A taky nyní se pod jeho vedením připravovala jeskyní vesnice, zahnaná do nitrá vozdu, po skupinkách a pracovních čechtách na jarní práce. Hladovějící kolchoznice snesly a sesypaly do společné zemlianky do posledního zrnička všechno, co se komu podařilo zachránit při útěku. Teletům narozeným v lese se věnovala největší péče. Lidé ladověli, ale neporáželi dobytek, který byl společným majetkem. Chlapci, vydávající se v nebezpečí života, chodili na staré spáleniště a vyhrábávali z popela žálem z modralé pruhy. K nejzachovalejším přidělávali dřevěné rukojeti. Z pytloviny šily nemotorné chomouty, aby mohli z jara orat s kravami, které zbyly. Ženské pracovní skupiny dostaly za úkol chytat v jezerech ryby a jimi se pak ves živila po celou zimu. Protože děda Michajela bručíval na své váby a zaspával si uši, když u něho v zemlňance se pouštěli do dlouhých a urputných sporů o nějaké důležité otázky v hospodářství, jimiž Alexej jen velmi málo rozuměl, Přestože děda někdy, když už toho měl dost, spustil na ně z hurta, bylo vidět, že si jich váží a dovede je ocenit. A najednou využívaje trpělivosti svého mlčenlivého posluchače, do nebe vychvaloval to podivné ženské plemeno. Jen se na to, Aljošo, podívej, jak to vlastně na tom světě chodí. Ženská, ta se od jak živa od věky věků vdrží kousku chleba oběma rukama. No, je to tak? A proč? Zvakoty? I ne. Proto ne. Ne, že by jí šlo o kousek chleba. Ale vždyť ona krmí děti. A co je to platné? Rodinu přece jenom také řídí ona. A co bys tomu chlapče řekl, co se nestalo? Vidíš sám, jak žijeme. Třeseme se o každý drobeček. Olenku je hlad. A tady, bylo to nějak v lednu, vrazili k nám partizáni. Ne naši ze kde pak naší, Bůh ví, kde je těm konec teď. Partizáni jí prý někde až u Olenina. Cizí to byli nějací od No dobrá, přijenali se jako chrti a prý umíráme hladem. A co bys tomu řekl? Na druhý den jim naše ženské nadspaly plné rance a vlastní děcka jen se na ně podívej, sotva se to drží na nohou, jak je to oteklé zladu. No řekni, je to tak? Tak je to. Svatá pravda. Tak. Kdybych já byl generálem, já bych potom všem, až ty Němce vyženeme, sebral nejlepší svoje vojska, pěkně je postavil do šiku a vyvedl před, naň, před ně naši ruskou mámu a dal bych těm všem vojskům rozkaz, aby před ní, jako před naší ruskou mámou, mašírovali a vzdali jí čest. Ano, čest naší ruské má. Alexej sladce podřimoval při staříkově povídání. Někdy, když ho tak poslouchal, byl by rád vytáhl z kapsy dopisy fotografii svého děvčete a ukázal mu je, ale nemohl nohu ruku, tak byl slábý. A když děda Michajla začala vychvalovat své báby, zdálo se Alexej, že k němu teplo těch dopisů prolíná suknem blůzy. U stolu se dávala večer nad prací tichá a čilá snacha dědy Michaily, také většině něčím zaměstnaná. Zpočátku si Alexej myslel, že je to stařena, dědova žena. Ale potom, když se na ní lépe podíval, viděl, že jí není víc než 22 let, že je svižná a urostlá, pěkné tváře a že se dívá na Alexie vždy nějak kradmo a s úlekem a pokud si prudce povzdychne, jako by s námahou polikala sousto u výzlé vrdle. Někdy v noci, když pohasla loučka a v zakouřeném vzduchu zemlianky začíná zádům činně povrzávat cvrček, kterého děda Michaela náhodou našel na starém spáleništi a v rukavici přinesl i s ohořeným nádobím domů, prý, aby bylo ve stavě něco živého, zdálo se Alexeji, že na lůžku někdo tichonce pláče a s námahou dusí v podušce zvlikání. Kapitola 16. Ráno třetího dne Alexejova pobytu u dědy Michaily řekl stařík svému hostu, rozhodným tónem. Jsi samá vešal, Jošo. Máš toho na sobě jako hovnivár a poškrábat se nemůžeš. Víš co? Udělám ti koupel. Co tomu říkáš? Ano, ano, koupel. Pěkně tě umiju, kostičky ti napařím. Po takové tůře, co jsi zažil, není nad dobrou koupel. Tak co? A děda se pustil hned do práce. Ohniště v koutě roztopil, až kameny začaly hlučně popraskávat. Venku také hořel o něj A na něm, jak Alexejovi řekli, rozpaloval se velký kámen. Varja nanosila vodu do staré kádě. Na zem nastali zlatavou stlámu. Pak se děda Michaila vyslékl do půl těla, zůstali ve spodcích, rozdělal rychle v dřevěném vědru louh a natrhal na líko, jež šířilo svědí svěží vůni léta, a stočil z něho věchýtek k mytí. Když byla zemlianka, jak se patří vytopená, až ze stropu padaly těžké struné kapky, vyběhl stařík ven a na železném plechu přitáhl do ruda rožavený kámen a spustil jej do kádě s vodou. Celý mrak páry vyrazil ke stropu a rozběhl se po něm bílých kučeravých komáčcích. Nic nebylo vidět. Alexej jen cítil, jak ho svlékají staříkovi obratné ruce. Varia Tchánovi pomáhala. Bylo jí horko. Svlékla tedy zvatovaný kabát a schodila šátek z hlavy. Těžké copy, které by pod děravým šátkem nikdo ani netušil, se uvolnili a spadla jí, spadly jí na ramena. Stála tu teď hubeněučká s velkýma očima, lehonká a svížná, Mladičké děvče místo zasmušilé stařeny v šátku. Drž se, Aljošo, drž se, kamaráde, teď už ti nezbývá nic jiného. A Varka tady, povídám, je teď jako sestra uraněného vojáka, ano. Podrž ho, stání mu košili. Ech, jak spuchšla od bodu. Rozpadá se mezi prsty. V té chvíli zahlédl Alexej výraz růzy ve velkých temných očích mladé ženy. Poprvé po katastrofě uviděl clonou chvějící se páry své tělo. Na zlatavé slámě jařiny ležela lidská kostra, potažená snědou kůží s vystouplými koleními češkami, s oválnou ostře se rýsující pánví, úplně propadlým břichem, s vyčnívajícími oblouky žeber. Stařík se otáčel u vědra slouhem. Když namočil líko do šedavé, olejaté tekutiny, Chystal se, že začne Alexej mít, zřetelně uviděl v horké mlze to bichrklé tělo a ruka se mu ve vzduchu zastavila. Ach, ty můj mučedníku. Není to s tebou lehká věc, Aljošo? Není, povídám. Němcům si brachu utekl, ale té zubaté s kosou a náhle se obořil na variu, která držela Alexeje ze zadu. A ty ho drž! Drž ho pořádně, nekoukej po stranách! A ty, Alexej, nemyslí hned na nejhorší! My tě, že zubaté, nedáme za nic na světě. Vyléčíme tě, povídám, postavíme tě na nohy. Na to můžeš žít, jed. Tak pozdrav tě, pán Bůh. Opatrnými, zručnými pohyby mil Alexeje louhem, obracel ho jako děcko, oplachoval teplou vodou a znovu drhl a drhl tak horlivě, až mu lupalo v prstech klouzejících po harbolech kostí. Varia mu mlčky pomáhala ale bez děky odvracela oči. Hrozila se vychrtlého těla, které jí bezvládně leželo na rukou. Snažila se nehledět na Alekseje, A když se její pohled v mlze páry bezněčně dotkl jeho nohy nebo ruky, blesklo jí to v očích hrůzou. Připadalo jí, že to není neznámý, od někud z nebe spadlý Nýbrž její míša, že to není ten nenadálý host, ale její muž. S nímž prožila všeho všudy jedno jediné jaro. Urostlý silný hoch s velkými tmavými pějami na světlé tváři besobočí, s ohromnýma silnýma rukama, toho, že Němci takhle zřítili a že je to jeho míšovo bezvládné tělo, které jí spočívá chvílemi jako mrtvé na rukou. Dělalo se jí až mdlo. Začínala se jí točit hlava, kousala se bolestně do rtu, aby se udržela, aby neomdlela. Potom ležel Alexej na svém pruhovaném slavníku v tlouhém, křížem krážem zašívané, čisté a měkké košili dědy Michaily a cítil osvěžení a úlevu po celém těle. Pokoupeli, když se pára vytratila okojenkem ve stropě na toho napojila ho Valia brusinkovým čajem, který byl trochu cítit kouřel. Pil jej z drobty cukru, zbytky o něch dvou kostek, které mu přinesli chlapci. Varia je rozdrtila na drobou linké kousíčky, na úlomky běloučké březové kůry. Potom usnul. Poprvé spal pevným, hlubokým spánkem beze snu. Probudil ho hlučný hovor. V bylo skoro tmá, loučka sotva doutnala. V zakouřené poskakoval ost, ostrý tenorek tědy Michaili. Dlouhé vlasy, krátký rozum. Co tě to je napadlo? Tady člověk neměl několik dnů v ústech ani prosného zrnka a ty mu přineseš vajíčko a ještě na tvrdo. Vždyť by to byla pro něho smrt. Po jednou mu změkl pro se mě hlas. Teď ne vajíčka. Teďka kdyby měl, víš, víš co, Vasiliso? Teďka tak pár lžic slepičí polévky do žaludku to by mu udělalo dobře. To by bylo to, co by potřeboval. A co kdyby tak tu svou partizánočku, ale v tom dědu ulekaně přerušil ostrý a nepříjemný stařecký hlas. Nedám, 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 a ani mě o to nežádej. Podívejme se na něho, ať tě ani nenapadne o tom mluvit. Můj partizánočku, abych na polívčičku, to tak polívčičku. Ještě, Mu málo všeho nanesli, jako na svatbu. Akorát moji partizánku. eh, Vasiliso, že ti není hanba za tohleto tvé babské povídání, zacepal se vzdušený tenorek staříkův. Sama máš dva na frontě a takhle nemoudře rozvažuješ. Tady se člověk za nás dočista zmrzačil, krev prolil a já nepotřebuju jeho krev. Za mne moji prolévají krev mojí. A už je neprost, jsem řekla, nedám a nedám. Tmavá silueta stařeny sklouzla k východu a otevřenýma dveřma vtrhl dovnitř takový prudký záblesk jarního dne, že Alexej, oslněný světlem, mimo děk zamouřil oči a zasténal. Stařík k němu přiskočil. Ty nespal, Nespal? A slyšel si, o čem jsme mluvili? Ano, ale nesutí Aljošo, Nesutí, chlapče, za její slova. Slovo to je jenom skořápka, ale jádro je v ní dobré. Myslíš si, že je jí líto zabít pro tebe slepičku? I ne, i ne, Aljošo. Celou jejich rodinu a bylo jich ně deset duší. Všechny Němci odpravili. Ten nejstarší je plukovníkem. Prořekli se, že mají v rodině plukovníka, a všechny kromě Vasilici Němci utratili. Všichni šli naráz do hrobu a celé hospodářství Němci zničili. Čer to vzal! Je to těžký kříž zůstat v jejím stáří osiřeli jako kůl v plotě. Z celého hospodářství zůstala ta jediná slepička. Je to chytrá slípka, Aljoško. Vždyť u nás Němci hned první den pochytali všechny slepice a kačeny, protože pro Němce je drůbež největší lahůdka to bylo pořád. Slípku, matko, slípku! Ale ta Lena nevyzrála. Učiněný komediant a ne slepice. Jak páchne Němec na dvůr, slípka na půdu a sedí tam ani nedutá. Ale když přijde domácí člověk, chodí si po dvoře, jako by se nechumelilo. Čertý jak to ucítila. A tak zůstala ta jediná slípka v celé naší vsi a za tu její chytrost jsme ji pokřtili na partizánku. Dnes je vst... dřímal s otevřenýma očima. Zvykl si tak spát v lese. Dědu Michailu jeho mlčení asi znepokojovalo. Šukal trochu po něco kutil na stole, ale opět se vrátil k dřívějšímu rozhovoru. ale ješo. Musíš tomu chlapče milý rozumět. Žila dřív jako stará bříza v hustém lese od nikud na ní nezafoukalo. A teď tu stojí sama, jako trouchnivý pařes na pasece a jediná její útěcha je ta slípka. Co pak, že mlčíš? Nebo si usnul? Tak spi. Spi, chlapče, spi.